Ahoj. Ahoj. F91V, pravděpodobně nejslavnější levné digitálky na světě. Jejich status je doslova legendární. Stojí totiž doslova pár stovek a Casio jich ročně chrlí přes 3 miliony kusů ročně. Jo, a vyrábí se už taky přes 30 let. A přesně na tuto ikonu se dnes podrobně podíváme. F91 se díky svému retro designu a obrovské popularitě objevuje v celé řadu filmů a seriálů. Například postava Dustina je nosí ve Stranger Things. I když to vlastně časově trošku nesedí, protože seriál se odehrává o něco dříve, než se Casia F91 začaly vůbec vyrábět. Objevily se ale také na ruce herců jako Jim Carrey, Channing Tatum či Elle Fanning. Ostatně na toto téma máme v magazínu článek a dozvíte se v něm o tom, jaké hodinky Casio si zahrály ve filmech a seriálech. A odkaz vám necháme dole pod videem. Jako filmová rekvizita jsou F91 skutečně k nezaplacení, ale proslavily se jinak, především tím, že za mlada nosil bývalý americký prezident Barack Obama, ale paradoxně nejen on. Existují totiž fotky, kde F91 nosí slavný terorista Usama bin Laden, kterého se paradoxně za Obamova prezidentování podařilo dopadnout. 91 tak získali celkem nechvalnou přezdívku hodinky teroristů. Ukázalo se totiž, že je nosil nejeden člen tohoto radikálního hnutí Al-Qaida. No a podrobnosti o tomto spojení s teroristy najdete v psané recenzi. Odkaz vám necháme samozřejmě dole v popisku. F91 jsou skvělé v tom, jak jsou pohodlné, a to řekla bych až neuvěřitelně. Jsou totiž kompletně vyrobené z resínu, tedy syntetické pryskyřice. Úplně zjednodušeně řečeno jsou to takové plastáčky, no a z plastu je i samotné sklíčko. Výhodou je určitě nízká cena a také odolnost vůči rozbití. To se při nárazu nerozletí na 1000 ostrých střepů, ale prostě jen praskne. Taky proto se používali při letech do vesmíru. Nevýhodou je pak to, že ho opravdu velmi snadno poškrábete. A to opravdu řekla bych velmi snadno. V podstatě stačí do něčeho praštit, o něco zavadit a hodinky vám to na sklíčku budou připomínat. Na druhou stranu není nic jednoduššího, než sklíčko přeleštit, třeba lešticí pastou, a zvládnete to i doma. Pohodlnosti napomáhají také rozměry. Průměrně 35 mm, na výšku mají 38 mm a co je nejdůležitější, jsou tenké pouhých 8,5 mm. Vlezou se tedy pod jakýkoliv rukáv, bundu nikdy je nepřekáží, prostě paráda. Navíc jsou díky plastovému základu opravdu velmi lehonké, váží nějakých 21 gramů, takže na ruce prakticky neucítíte. Vlastně se možná přistihnete, že úplně zapomenete, že nějaké hodinky na ruce máte. No a přiznám se, že to jsou jedny z mála hodinek, se kterými dokážu vlastně i spát. Velikost i design základního modelu je navíc úžasně unisexový. Na dámském zápěstí nevypadají nepřiměřeně velce a na pánském zase díky retro stylu nevypadají tak hloupě malé. Ale samozřejmě je to věc vkusu. Náš kolega s obvodem zápěstí 16 cm je z nich plně nadšený. A já s obvodem 14,5 samozřejmě taky. Hodinky jsou pověstné také svojí odolností, i proto se jim někdy přezdívá miniaturní G-Shocky. Na internetu můžete najít někdy až drastická videa, jak se je fanoušci snaží tak trošku zamordovat a zjišťují vlastně, co všechno hodinky vydrží. To my samozřejmě nedoporučujeme, ale jen tak pro zajímavost, hodinky přežily i přejetí autem a testuje se taky voděodolnost. Oficiálně by totiž měly mít jen nejnižší stupeň voděodolnosti a zvládnout by měly jen nějakou vlhkost. Majitelé nicméně přísahají, že hodinky vydrží nejen déšť nebo sprchu, ale někdy i potápění. To potápění potvrdit nemohu, ale jinak se k tomuto prohlášení naprosto zcela přidávám. A jak Eli zmiňovala, že hodinky nedoporučujeme na tyto pokusy, no tak oficiálně samozřejmě ne, ale pokud hledáte nějaké hodinky na experimentování, lepší pravděpodobně nenajdete. F91 mají několik užitečných funkcí. Kromě času samozřejmě také automatický kalendář anebo stopky. Nastavit si ale taky můžete budík anebo signalizaci celé hodiny. Takže vlastně takový plný základ všech digitálek a vlastně všechno důležité. Navíc je ovládání velmi jednoduché, intuitivní a zvládnete to i bez návodu. 91 mají bohužel pověstně slabé osvětlení. Původní model měl malou žárovičku. Dnešní má sice trošku modernější LED diodu, ale i tak chabé osvětlení zůstalo. Náš recenzent to přirovnal k ospalé světlušce, což je velmi trefné. Na druhou stranu, když se v noci probudíte a budete chtít vidět čas, i ta světluška je lepší než nic. Je překvapivé, že na trhu najdeme i fejky F91. Nejen, že to nepodporujeme vzhledem k reklamacím, ale především, proč podporovat padělatele, když můžete mít pravá Casia a jen o pár korun dráž? Naprosto souhlasím, tyhle hodinky v podstatě koupíte za cenu kvalitního vína a hodinky vám vydrží pravděpodobně celý život. Pokud chcete zjistit, zda vaše hodinky jsou ty originální a pravé, stačí podržet pravé dolní tlačítko a měl by se objevit nápis Casio. Samozřejmě doporučujeme kupovat 91 u autorizovaného prodejce, kde navíc dostanete 2 roky záruku. To mi připomnělo, že jsme vlastně ani nezmínili výdrž baterie. Výrobce uvádí 7 let, ale někteří majitelé zmiňují 10 a někdy i 15 let. Samozřejmě to závisí taky na používání funkcí a osvětlení. I tak je to ale vážně neuvěřitelné.
Proč si teda F91 vlastně pořizovat? Jsou neuvěřitelně funkční, pohodlné a skvěle čitelné. V těchto ohledech jsou naprosto geniální. Pak je tady samozřejmě ta nízká cena. Kdybyste hodinky nějak poničili, ztratili, nebude vás to tolik mrzet. No a v neposlední řadě samozřejmě získáte hodinky se skvělým příběhem. Ať už to, jak se zapojili do teroristických organizací, anebo to, že si zahráli v mnoha filmech. U F91 byla až donedávna funkčnost nadřazená stylu. To se ale v posledních letech začíná měnit. Casio totiž začal vyrábět taky v dalších barvách. Zatím jsou teda spíše dámské, ale i tak vypadají naprosto úžasně. Jsou už sice trošku drahší, ale i tak pořídíte naprosto parádní retro kousek v dobré ceně. No a navíc, retro je přece nesmrtelné. To bylo představení legendárních Casio F91V a pokud se vám naše video líbilo, budeme rádi za každý odběr či like. Těšíme se samozřejmě i na vaše komentáře a případně fotky, pokud i vy F91 máte doma. Díky za podporu, zhlédnutí, no a samozřejmě nezapomeňte, že ten správný čas je teď.